Nezvěstné Míše Muzikářové bylo včera 13 let. Pak mu řekla, aby se k ní nastěhoval. Dnes jim oběma táhne na 90 a právě se vzali. Chtěl vyměnit kolo u kamionu. Běžná oprava se ale během vteřiny změnila v tragédii. Kabina vozu se na 51-letého muže zřítila zrovna ve chvíli, kdy pod ní ležel. Na místě zemřel. Emočně slabší jedinci prostě opakují to, co vidí v médiích. I tak psychologové vysvětlují stále narůstající počet případů, kdy ti, co chtějí vraždit, usedají za volant. Ceny potravin v Česku stále rostou. Například zelenina za poslední 3 roky zdražila několikanásobně. Kdy nás čeká zlevnění? To zjišťoval kolega Martin Hlaváček. Neznala procházky ani pohlazení, byla pro lidi pouhým strojem narození štěňat k prodeji. Nepomohli jí ani v útulku, do kterého se později dostala. Spíš naopak. A milující páníček je stále v nedohlednu. Nepokradeš, jedno z 10 božích přikázání, tím se ale rozhodně neřídil zloděj ze severní Moravy.